slavný den, kdy k nám byl zaveden elektrický prout. A všichni, kteří se chcete dozvědět něco nového, dnes si ukážeme, že i citron může mít pár voltů. Vyrobíme si elektřinu z kyselého ovoce. Dnes si ukážeme, že obyčejný citron nemusí být pouze k jídlu nebo do čaje, ale z jeho pomocí můžeme vyrobit i energii. Kuba, co budeme všechno potřebovat? Pojďte, já vám to ukážu. Tak a tady máme teďka všechno, co budeme potřebovat na výrobu elektřiny z kyselého ovoce. Citrony, jablko, kyselé okurky. Voltmetr, měděný dráty. Tady jsou kovový hřebíky a dráty. A to všechno budeme potřebovat na osvícení této ledky. My vás vítáme u elektřina z jablka a zkusíme si, kolik volt má jedna půlka jablka. Jaký měděný a kovový hřebík. Kovový hřebík píchneme sem. A já zatím zapojím plus i minus. Tak. Počkej. Tak a teď si změříme. Tak když to zapneme, tak vidíme, má to necelých 1 volt. Byl to ten slavný den, kdy k nám byl zaveden elektrický proud. Byl to ten slavný den, kdy k nám byl zaveden elektrický proud. Zapnem a má to 1 volt. Takže teď si měděný hřebík zapíchneme na tuto stranu a kovový na tuto stranu. Teď můžeš. Tak, a vidíme, že okulka má 0,83 voltů. Teď. Takže teď si zkusíme spárovat všechny věci. Jablko, okurku, citron. A zkusíme si to změřit. A můžete vidět 2,73 voltů. A když začneme, můžeme vidět, že se ledka rozsvítila. Mohli bychom tento pokus uskutečnit i na Bahamy? Ne, protože banán není kyselé ovoce. Jak zvýšíme energii, abychom rozsvítili ledku? Takže přidáme více kusů kyselého ovoce. Jak je možné, že v ovoci vzniká elektřina? Elektřina vzniká při chemické reakci mezi kyselinou citronovou a elektrický proud.